Tak zdravíme tady z Vršovic a dnešní cesta bude takovým obecně známým filmem. Takže my se jedeme podívat, kde se točila obecná škola. Já se slyším docela dvakrát, co ty? Já asi třikrát možná. Třikrát. Tak jeden kousek dál od sebe. No a my vyrážíme na Bohdalec, na Slatiny. Je to docela dobrý, protože ono to je fakt kousíček tady od nás. Takže vlastně jsme takový sousedi. Takže to máme fakt kousek. No a jedeme tam. Takže ty víš, kudy tudy? No já vím naprosto přesně. Ale já si nemožná dám štít a budu trošku Robocop. Tak počkej, ať nás nesrazí tohleto protijedoucí auto, to je takový hr, hodně. Hodně hr. No, jsi tam někde? Jsem úplně za tebou. Tak a frčíme. Tak co, je ti zima? No ne. Ne, vůbec. Jako zima mi není, ale fouká mi do očí. Do očí? No. To a máš štít? No mám, ale přijde mi, že prostě jakoby úplně k ničemu. Nerozumím tomu. Počkej, já to zkusím takhle. Víš, jako kdybych v tom lyžovala, tak mám prostě jako na sněžinu v očích. No a ono ti tam fouká spodem, nebo co? Obojetně. Obojetně. A jako, no. Jakože i vrchem. I vrchem. To je zvláštní. Je, veď. To možná jsem ho blbě nasadila, já nevím. No tak se podívej, zkus to zkontrolovat. Jak to mám zkontrolovat? Ať mi neumrzneš, ať neskončíme tady na první zastávce. To ne. To ne, jo. To jako by já něco vydržím. Dobře. Holka ze severu, chápeš? Jasně, z Ruska. Z Ruska. Já nejsem žádná zrska. No. Je, pozor, jsou tam takový hrbulky, jo? Jo. Tak já jedu tady na... Ale oni nejsou moc vidět teda. No nebyli vůbec vidět, to no. Jako souhlasím. Tady to je ten most hrdinů, že jo? Tohle je moc hrdinů a já právě přemýšlím, jestli on se v té obecní škole vůbec jako... Prčic. Vůbec, no, snažím se takhle otočit. Jestli on se v té obecní škole vůbec jako mihnul. Ne, vůbec. To jenom je jako Svěrákův most hrdinu. Oni přece tomu tak říkali. Jo. My jsme nejstarší kamarádi ve střední Evropě, protože my se známe od 1. září 1942, od 8 hodin od rána, kdy jsme přišli poprvé do školy. Tohle je naše cesta do školy přes tenhle ten most, kterýmu jsme říkali most hrdinů. No, takže on totiž Svěrák tady opravdu bydlel. Pokud nekecá teda. Pokud nekecá, tak tady opravdu bydlel a přes tenhle most jezdili do té obecní školy, protože on tam, kde se to točilo, on tam opravdu do školy chodil. To se, nevím, jestli se to málo ví nebo hodně ví, ale tak to prostě je. Přesně, to jsou fakta. Je, neboj se. No jo. Ježiš, ten je hezký. Tak a my se dostávám. Hele, ale oni s tím tady normálně něco udělali. Počkej. To je ne, to je tady ta ulice. No ale... To je, ale tohle je úplná novinka, oni tady zbourali ten vchod. No jo, to tady nebylo. No. To je ale opravdu... To jsme tady tak dlouho nejeli. Já nevím, to je podle mě chvíli tady. To postavili tak za týden. No, mně to taky tak přijde. No. Docela dobrý, veď. A proč D1 staví už 390 let? A teď to je jenom jedna díra do země. A tady ta budova tady byla? To je taky nový. To je taky nový. No takže, ale moment, jo. Heleď, pojď ke mně. Ale furt je to elektrárna, podívej. Tohle byl ten vchod do té elektrárny. Jo. Bývávalo. Tady byla ta. No, pojď tady se podívám. Trafika. Na tu trafiku, takže počkej, já tohle cestu trošku... Takhle. A tady. Tady takhle byla ta trafika, za kterou se schovávali ty kluci. Když vyčoudili támhle tu hospodu. Ona se dokonce jmenuje obecná škola. Uvidíme, jestli půjdeš nebo nepůjdeš.
Ale předtím se jmenovala, jak se jmenovala, u... Hostinec a teď nevím, u nějakého... Nějakého fleka, Franty. No, no. U Luboše. Tudy vylezli tím vhozem na to uhlí, nebo co to bylo? Ten na sudy. Co máte z toho kouření? Ne, nedávají se tam tudy sudy do hospody? Já si myslím, že úplně původně to bylo na uhlí. Na uhlíře. Na uhlíře, jo. Tak a tady byla nějaký ten obchod. Potraviny. Tento je furt. Dobrý den. Dobrý den. Víte, kdo umřel? Cukrář Vaněk. Aha, tak toho jsem neznala. Ale znala. No ten, co jsem jezdil na motorce se zmrzlinou. Přece. Hele, a tamhle sedí Rosenheim, kouří, zase kouří za školou. No, a tady Rosenheim, ale úplně. A tady byl takhle ten záběr na toho, co přijede s tou zmrzlinou. Mrzlina! Mrzlina! Kluci, Vaněk přijel! Já byl první, druhý! Máme tady cuc na kládě v čokoládě! Cuc na kládě v čokoládě! Jdeme se podívat, kde ten svěrák bydlel. Hele, tak jdem. Nemáš někde něco volného, nějakou ruku nebo kapsu, kam bys dala tenhle ten stativ, který mě tam... To si píš, já ti ho vezmu klidně do ruky. Do juky. Do juky. Trošku jsem zaháčková, veď? Zaháčková. A už se to dobí. Tak. Usnatím. To se jmenuje ta ulice, tato? Tady, Uslatin. Tady u Slatin. No vidíš, ano. Rovnou se to jmenuje u Slatin. Proč Slatiny? Co to znamená? Slatiny. To je něco jako slaniny? Hele, tohle budeme jako trošku hledat. Já si myslím, že tohle byl barák, v kterém reálně bydlel reálný no Zdeněk Svěrák. Tady ne, tady za pozorohem. Jo. Zdeněk Svěrák ani Bořivoj Penc nebydleli přímo ve Slatinách. Do společné obecné školy docházeli z lepších adres. Bořivoj Penc z tohoto domku na Bohdalci a Zdeněk Svěrák dokonce z uhlazeného činžáku, který od Slatin dosud odděluje trať a elektrárna. A teď je otázka, ale jestli se tam vůbec jako dostaneme. No. Tady to je zamčený, elektrárenská. Dneska. A v tom dokumentu, já myslím, že tatínek, on je přímo u tohohle domu. No a on tam přece říká, že jo, tady se hezky malovalo na ty zdi. Přesně, tady se takhle ukazovalo na ty zdi, no. Se na to hezky malovalo. Na tohle se dobře psalo křídou a dalo se to zase smejt. A jdem se podívat, mi neříkej, že se tam nedá dostat. No tak dá, že jo, všude se dá dostat. Všude se dá dostat. Tak když to přelezem, rozstřihneme dráty a tak. Jdem se tam dostat. No. Rozbijem okno. I za cenu toho, že bychom měli být vandalové. Nebo zavřený. Hele, tady. Na doživotí. Branka. Tady mají branku. Jdem to zkusit. Jdem, pojď. Úplně. Tak, já to dám tady. Teď se uvidí. A nic. Hamčeno, my se tam nedostaneme prostě. Hele, ale aspoň takhle. Ale tak on tady sedával na tom schůdku, že jo? Tam. A je to tady přímo? Já myslím, že jo. Pokud tak ten to na to, vchod není pak nějaký ještě jako... Nějaký podobný někde. Počkej, takhle. Tady to bylo vždycky tak teplý, že jsme tady seděli jen tak nahý v trenýrkách. Celá řada dětí. Všude to bylo strašně jak kamna. Takže to bylo tohle. Zkusíme to ještě takhle nějaký, z nějaký druhé strany, ale jako pochybuji, že když to mají všude zamčený, tak by to najednou někde měli otevřený. Bylo zamčený, přesně. Bylo divný. No, podívej. Aha. A pak, že to nejde. Jo, ale počkej, ono je otevřený tohleto. A tam se nedostanem. Oh shit. No hele, zkusíme to. Já si to tady opřu, jdu se tam podívat. Tak jo, tady mají umělou trávu. Aha, tak to se nemusí sekat aspoň. No, to je skvělý.
No. A já si myslím, že tohle je ten chod, z kterého vylejzali v té obecní škole. A jdeme dál. Jedeme. A že vy to snesete, tak prostě namazaný. Jo, víte, kdo umřel? Ne. Takhle Čánková. To jsem neznala. Ale znala. Taková vyzáblá. Hele, úplně jsme jakoby neukázali tohle z toho, protože tohle... No ale přesně, tady tu cestičku, viď? No ani ne tak tu cestičku, ale... Co to tohle to zase? Ale tohle z toho... Tohleto místo, protože ono už to teda vůbec není poznat. Vůbec, no. Tady byly ty školy, že? Tady byly ty školy. Ale není to tak dlouho, třeba pár let, kdy tady ty budovy ještě stály. Já jsem se tenkrát natáčel dronem, možná to někde najdu, ještě tím malým sparkem. A tady jsem lítal na tomhletom parkovišti. No a ty budovy vlastně byly takhle tam zhruba jak... Zhruba jak je tamhle ta bílá, bílej tahač. Tahač? Tak takhle, jo, takhle byly postaveny. Jak jsou ty kontíky a za ním, jo? Jo, jak jsou ty kontíky, no. Mm-hmm. No a myslel jsem tady, že bych to teda nadronoval. Ale to... asi není jako úplně co, ne? No, myslel jsem, že bych udělal takhle ten pohled ze zádu, víš? Jakože takový ten, co tam byl. No tak zkus, to máš hned hotový. Zkusíme, máme hned hotový, veď. No, já ti to podržím, natočím tě, jak dronuješ. Takhle, takhle na sebe měř, tady se vidíš. Počkej, já tě odzoomuju, ať nejsi tak blízko. Mm-hmm. Tak. Už jsem daleko. Tak. Tady jsme, tady to je taková posvátná branka. Musíte ji třikrát pohladit a pak se vám splní přání. Mm-hmm. Jsem rád, že jako dokážeš zatím jako to zaplnit nějakýma informacema důležitýma. No a tady do té kasičky, musíte hodit 5 korun. Ale. Abyste to přání měli jako jo, posichrovaný. Je tam kasička, jo? Byla tam kasička. Já jsem byl rád, že se tady věnuješ nějakým okolním věcem a pak mi došlo, že máš na mysli, ty vole, tady je hovno. Ty jsi to položil do hovna. No já doufám, že ne, když je nějaký splácnutý. Já doufám, že ne, sakra. Počkej, já se jdu na něj podívat. Jo, tady. Nám zase budou říkat, že točíme úplný hovna. Jakoby, no jenomže to je právě takový na Vršovicích docela proslulý, že je fakt plný hoven všude. Prej jako Vršovice, no, to je celá Praha, bych řekl. No, nebo jako každý kout chodníku je prostě posraný. Psa s lidi, ty vole, uklízejte to po těch psech. To je jako kdybych šel a prostě se vysral tady. Vysral a neuklidil. No. Pak do toho šlápneš prostě, ne, není to štěstí. Naopak. Je to holý neštěstí, tak takhle, hele, tahá drona, jo, už ho tahá. Už ho tahám. Já zapínám teda nahrávání, zkusím to takhle máčknout. Tak, už se to nahrává. A? Točíš to, jo? Takhle ten vzhled, kdyby se nám něco nepovedlo, tak ať máme aspoň záběr. Já nevím, kde je. Já už ho nevidím, tamhle nahoře asi někde. A je pryč. Tak a já udělám tady ten záběr jako z filmu. Ukáž? Smutno bylo po celé zemi. Zraky všech upřeny ke kostnici. A nejproradněji ze všech zachoval se král Zikmund. Ačkoliv slíbil Husovi bezpečí. Se nám vrací, chlapec. Tohle tady poletovalo, tak jsme se to odchytli. Teď se to budeme snažit vycvičit. Ty brďo, ale fičí teda. Fičí popičí. Prostě ty rukavice do toho hovna přece jen musím hodit. No tak dobře, hele, uděláme to tak, že
projedeme si tady ty slatiny, ty legendární. O tom řekneme nějakou zajímavost. Slatiny. To byl takovej český slam. Ano. Stavěly se tam nouzový domy. No, stavilo se to z nouze. Prostě stavěli si tam své pomocí domky ze všeho možného, co našli. Přesně. Protože jim stát tady pronajel ty louky. Tady to všechno byly louky. Ale domečky už si museli prostě obstarat sami. Domečky si museli obstarat sami, no. Slatiny. Místo mezi Bohdalcem, Vršovicemi a Záběhlicemi jakoby opevněné ze všech stran železniční tratí. Kdysi neobydlený úhor plný mokřin a močálů. To se začalo měnit krátce po první světové válce, kdy tu legionáři dostali možnost stavět si domky. Někteří toho využili, jiní svá místa přenechali. Že jsem si policajti netroufli, a když, tak minimálně ve dvou. A na koni. Protože prostě to bylo tady takový slam. Hodně krutý místo, hodně krutý. Hodně krutý, no. A opravdu, slatiny bývaly místem, kam nebylo radno chodit. Býval to nefalšovaný slam na pražské periférii. Právě odtud, ze slatin, pocházeli všichni uličníci, kterými slavný film zalidnil. Do vašeho rajonu, jak mi bylo řečeno, se před válkou odvažovali policisté pouze na koních. A vždy vedou. A další zajímavost je, že ten Igor Hnízdo byl vlastně předobraz reálného učitele. Ten se teda jmenoval trošku jinak. Teďka... Možná úplně jinak, si myslím právě. No vlastně úplně jinak. Jmenuji se Igor Hnízdo. Tady je náš pan učitel Mejstřík, který se ve filmu jmenuje Hnízdo. A tady jsme oba, pan učitel Mejstřík, tady je Bořík, tady je Vodochodský a jsem já. Ale taky byl takovej ukecaný. A taky byl takhle ukecaný, jakože si pravděpodobně trošku vymýšlel. No. Jo, no. Protože prostě byly pochyby nad tím, jak mohl opravdu tolik věcí stihnout. On třeba říkal jednou, vidíte tu díru ve stěně, vidíte? Tou prolítla kulka. A tady se zapíchla a ukázal vedle tabule a ukázal na mě, že po něm ještě ty esecáci po válce ještě jdou a že po něm bylo vystřeleno. A my jsme říkali, no a teď máte pistoli, dopadste ho. On říkal, chlapci, běžel jsem za ním, ale na konečné 23 se mi ztratil v davu. Takže to si evidentně asi jako musel vymýšlet, že? Ale těch pozornost, tu pozornost těch dětí měl, takže... No, evidentně. Oni a jako respekt. Měli ho rádi. No. Ten pocit v nás vzbudil, a to asi chtěl, že jsme si ho vážili a to, co nám říkal, jsme hltali. Byl vynikající učitel a chlap. To ano. A to, že si nás tak jako oblíbil a my jeho, ten byl dobrý. A pak je ještě zajímavý hrozně, teď jsem viděl dokument tady o těch slatinách. Jsme viděli dokument. Jsme viděli. Já teda z poloviny, no, dobře. Ty jsi usla. Já to standardně prostě. No hele, tady to začíná. A tam vlastně jsem se dozvěděl úplně takovou jako novou zajímavost, že ten Rosenheim byl taky teda předobraz reálního Rosenheima, ten se tak opravdu jmenoval. A v tom dokumentu on dokonce byl jako starý pán a teďka o tom vyprávěl, jo, jak to probíhalo. A... Praky, šudry, to bylo těch palic namlácených, jo. To už své vzpomínky přidává pan Josef Rosenheim, skutečný předobraz velelotra z filmu Obecná škola. Děnek to otočil, jo. Jako tam ze mě udělal úplnýho obrázla, jak jsem hodil ten ingoust, jo, ten, to jsem nehodil já, že jo, to byl Lorenz. Tady došlo k tomu, že jsem prostě nevěděl, že máme novýho učitele a vyšel jsem jako kreten do třídy a řekl jsem ahoj. On tam byl ten s tou rákoskou v těch rajtkách. Tak to nebyl Rosenheim? Ne, to jsem byl já. Dobrý den. Jak se jmenuješ, chlapče? Rosenheim. Jdeš pozdě, Rosenheim. Víš o tom? Wofo. O 4,5 minuty. Nastav ruku. Mě to nevadí. Kdyby to udělal jako popravdě, tak by to nemohli dát na veřejnost.
tady už jsou ty domečky, podívej. A tady už jsou ty domečky, to jsou všechny ty. Přeskakujeme od jednoho k druhému teda. Jo, je tady asi jako největší koncentrace autoservisu v Praze, jo. Co jsme se tak dočetli. No a stavěli to z čeho, že jo? Třeba z asbestových desek. Z nějaký lepenky, lepenky ze dřeva, cihel, co našli. Lepenky, nějaký ukradený cihly. No, to je tady docela jako vidět, že to jsou prostě takový... Prostě splácaniny. Splácaniny. Já jsem tady ty domečky ani, nebo tyhle uličky ani jako neprojel úplně, ale tohle to je prostě jako by ono, no. No, myslím, že jich tam furt bydlí třeba pět? No, asi říká... spíš ne, ne. To už je teď jako zahrádkářská kolonie. Asi teď je to ne. Spíš takový zahrádkářská kolonie, ale určitě tady jako bydlej. Nebo určitě tady žijou. Tadyhle je normálně klasický dům, že jo, třeba. No a právě říkali v tom dokumentu, že tam ty lidi, jako aby se nějak přilepšili, tak brali různý nájemníky na černo. A že on tu dokonce bydlel Karel Čapek. Jo. A ten tam v nějaký knize popisuje, že nevěřil tomu, kolik lidí se dokáže vejít na nějaký metr čtvereční nebo metr a půl. No. Že bydlelo kolik? Pět lidí bydlelo na tomhle malém, že říkal, že ani fyzicky si to nedokázal představit, no a oni tam takhle jako přebývali. Prostě když musíš, tak musíš. No, takže tady furt jenem přes ty slatiny. Jo. Tak, tada! Nádhera. A jsem se vrátila. Skvělý, jaký to byl zážitek? Nádherný, mám splněno. Tak, byli jsme se tady v té horské chatě najíst. Jo. Dali jsme si... kvinou s kuřecím masem, ale tofu kuřecím masem. Jo, pak jsme to zapili fermentovanou šťávou z neexistující zeleniny. Nevymýšlíš si, že nás? Ne, vůbec. Jako, víš, že jsme si slíbili, že budeme říkat do videa jenom pravdu. Jenom pravdu. A nic než pravdu. Nic než pravdu. A víc než pravdu, že jo? Ještě víc než pravdu. Ještě víc. Co je víc než pravda? To je... vymyšlená pravda. Vymyšlená pravda. Takže, co jsme měli teda opravdu? Takže Pája si dal guláš se 4 knedlíkama, jo? Já vám to řeknu. Teď jsem málem tady upadla. A proč jsi takhle kinkla? No. Co s ním kodláš? A proč to dělá? No, protože to je nakrátko a nějak se tam ty kvrdlátka kvrdlaj, no. No, jo, takže... gulášek s knedlíčkama, já jsem si dala halušky s brinzou a se slaninou. Pak jsme si dali pěknou nálož kempingového salátu a rohlíky. Vývar jsme měli hovězí ještě. A pivo, že jo. No. Ale to nikomu neříkejte. Tak co, kecáte si? No, hele, ale, mám to vyplý, veď, interkom. Že musím připojit. Jo, pejsek. No. Každý mi tu kameru radši. Já už mu ji radši dám, nebo on se bojí. On bojím, se pak no. bojí a... Bojím se o vás oba, o vás všechny, o kameru, o tebe i o kolku. No. Že ty pak koukáš, prohlížíš sama sebou fascinovaná. Já jsem fascinovaná. Ale tady doleva. A ještě jí mají na vodítku, to je nějaký prostě divoký medvěd, ale podívej. No momentík, já tady točím kluziště. No počkej, tady jsou ty divoký medvědi, to je princezna, medvídek a normální holčička. ta bohužel nemá žádnou přirozenou. Jeď, oni na tebe čekají. No já právě jsem si vrebala, jestli musí na mě čekat. No čekají, jsou nervózní. Nervózní ze mě, to mám ráda. Hele, jeď na chodník, jo, prosím tě, když tě vidím, tady to je samej hrbol a já tohleto... už vypnu. Ten chodník je mnohem lepší teda. Veď. No. Bohovně. Úplně. Tady názorně můžu ukázat, že letiště byly. Opravdu, věřte nám. Věřte nám. Tady mají stíhačky, jo. Letadla, stíhačky, vrtulníci a jiný poletový zařízení. Autobusy. Autobusy jezdící. Přes přírodu opatrně a my se... Blížíme k tomu, my se pojedeme ohřát, bacha, tady je takový kámen, pozor! Dobrý, nesrazila, co? Haló, jsi tam?
Já bych si myslel, že jsi smrtvá. Já vím. My se musíme jít ohřát. Půjdeme do pivovaru k Beli tak, a tam se krásně ohřeme. Prostě z hospody do hospody. Kudy jedeš? Tady, přes přechod. Musíme na druhou. No, nemuseli jsme, no. Já myslím, že ten pivovar je tady na té straně. Je, máš pravdu, ale víš, co neodmlouvej. Tady je... Co tady je? Elektrotankovačka. Elektrobankomat. Takže tady si můžete jednokolku nabít, pokud máte dobrou redukci, tak se dá tady... A pokud máte elektrokolku. Přesně. A pokud máte... Jenom redukce nestačí. A pokud máte účest, takže jak vidíte, těch podmínek je potřeba splnit hodně, abyste si to mohli nabít. No, takže to se vyplatí to tady mít. No. Takže my se půjdeme do pivovaru, já už nemůžu ani mluvit, tyvo, jak mám... Zmrzlou pusu. Zmrzlou pusu a rýmu. No, budem rádi, že vůbec bude otevřeno, ale hele, vypadá to, že mají. Zná se, že je. Tady. Tak a my tam jdem zalíst, takže se uvidíme zase za chvilenku. Ano. Takže baba. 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 Tak, vyjíždíme tady na chodník. Ano, podmínky chodník, jsou teda... Chodník, obrubník, přechod, se mi všechno plete. No jo, hlavně, že víš, kudy máš jet, prosím tě. To nevím, počkej. Aha. Dobrý, rovně a pak doleva, jo? Ty, já jsem myslela, že bude větší tma teda. Já taky. Jako úplně jsem překvapená. Připadá dokonce, že je větší světlo než předtím. Než předtím, že jo? No, protože nemám ty sluneční brýle. Já ale... taky nemám ten štít. Ty jsi ho měla, jo, předtím? Měla právě předtím. A vlastně ono tady jedno, jestli ho mám nebo nemám, protože do těch očí mi fouká úplně stejně. Stejně. Aspoň možná by... Možná míň, než jakoby, když ho mám, protože tam přesně není ten vzduch takovej napěchovaný. To je teda odborný termín. Napěchovaný. Nebo víš, jak to myslím? Ne. Jako, že no když... průvan. Průvan. No jo, průvan. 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 Hele, let. Já ho objedu radši. Já ho přejedu. No tak nespadni. Tak. Protože je leden, tak přijíždíme ledy. Hele. Lásko, mě je zima normálně. No já, mě to bylo úplně jasný, že nám zima bude. Zima bude. Pojďme se podívat, tak... Další bludišťáci. Říká bludiště. Bludiště. Ale ono to je kludiště. Kluziště. Jsi dement. Ježišimaria. Je. Dítě spadlo. Hele, tamhle nájezd. Aha. Nádhera. Další dítě spadlo. Hele, tady musíme být už trošku pozorný, jsme 600 metrů od toho. Aha. Ono to je totiž někde tady, pojď. Budeme trošku... A teď jdeme za čím, prosím tě, mi řekni. Plíhalu v dům. Jo. Oho. Ale to bylo hnedka naproti tomu, kde bydlel ten malej svěráček. Eda se jmenoval ten hlavní. Hele, to je ona, ta pumpa. Jo, pumpa, aha. Tak to jsme úplně takhle nevědomky našli. Jenomže tam ten záběr byl takhle ze zhora, počkej. Takže tady je pumpa. To jsem úplně poznal. Tak. Tak já to tady asi trošku napumpuju, ne? Funguje? Já tě nevím. O tom toho moc nevidím. Hele. Pumpuje? A furt jde. Dobře. Tak, dobrý, stačí. Voda je drahá. Takže to je tady. A teďka jdeme na ten plíhalův dům, ale ten by měl být? Člověče, tady se musíme zorientovat. Hele, oni zalezli přímo takhle sem lens. No. A plíhalu v dům je podle mě ten lens. Ne, to je tady. Oni zalezli sem lens, podívej se. Tady to je plíhalu v dům, jak kouřela ta paní, ti říkám. Nebo tenhle, ano. Asi jo. To je podle mě ona, bez tak.
Paní Kouřilová nebo Plíhal? Takže oni zalezli sem a tenhle Plíhal v dům a tady ten Polívka seděl. Mě úplně buší srdce. Kam jde? Je připravený do rakve. Každou chvíli mě to musí klepnout, paní Žejková. To jinak není možný. A... Když mu nadává, tak se Plíha vždycky takhle oblíkne a oholí. Prej, aby s ním neměla do rakve práci. Tady máš, kdyby ses náhodou chtěl oběsit! No, vidíte. Proč se tak hádají? Poněvadž on nikam nemůže. Kapoune! A kam jako? Právě že nikam. Tak jdeme. Jdeme se podívat na další uličku. Jo, no a my potřebujeme najít teď tu úzkou. Teď potřebujeme najít tu úzkou, kde se proháněli ty kluci na tom kole. Tam já už to mám zadaný a jedem. Ale už se... Lásko, proč jsme to netočili v létě? Máš nějaké jako vysvětlení? Jo, mám, no. A? Protože to nenapadlo. Protože teďka léto ještě chvíli potrvá, než přijde. Tamhle. No, ještě to stihneme rychle. Hop. Já už to nestihnu. Ty už ne. Já jsem tady uvězněná. Ano, to je tady. Já už to tu mám. Ty máš tu úzkou? Jo. Tak, veď mě. Pojď tady, by to mělo být. Veď mě dát cesta má. Tohle bylo podle mě ten záběr touhletou uličkou, ale nejsem si tím jistý. Ono by to spíš mělo být tato. Tady takhle někde asi taková... No já si myslím, že... Takhle k té hlavní. Počkej, já to... Takhle já si myslím, že to bylo. Že projížděli tudy manc. Tudy manc, doleva? Tak. Ano, takhle. Jo, máš pravdu, ano. Úplně to vidím. Jo, já ti nevím, lásko. Já taky ne. Teď ti na to koukám a přijde mi to... Ne, smíšený zboží tam chybí. No to zbořili ten barák, prej. Ty jsi tamhle. Tady, no tak asi jo? Jo, tohle je ta zeď, o který mluvili, že to je jediný, co tady zůstalo, tohle ta zeď. Aha, tohle ano. Ano. Takže dobrý, tady stálo to smíšený zboží. Jo. Takže jo. Já to jdu ještě jednou. Takhle. Jo. Dobrý. A podle mě jeli dál tady tou uličkou a tohle byl ten další záběr. Teď dávej bacha, co jsem pro tebe vyrobil. Vy to dítě zabijete! Vídáš se, Gru! Vídám! A jezdíš se! Jezdím! Tak jo, já si myslím, že to pro dnešek máme. Víš, že jsme to zvládli. Já si myslím, že to pro dnešek máme.
rozdělíme to teda na další díly, až se udělá trošku heštějš, tak se půjdeme podívat. Ne, dneska jsou úplně jako nekřesťanský podmínky, to počasí je opravdu nepříjemný. Podíváme se pak ještě na most, přes který, z kterého skákali do těch vagónů, a pak se půjdeme podívat na tu louku, kde pouštěli toho draka a odstřelovali tu raketu. A ještě pár nějakých záběrů v tom Slivenci. Takže to uděláme, uděláme někdy příště, až bude zase hezky. Až bude líp, ne? Hezky. Nemusí být úplně hezky, ale až bude prostě líp. Až bude tepleji, no. Dneska jsme si projeli prostě kus cesty. Já si myslím, že máme už nějakých 20 kilásků. Na tuhle zimu to docela stačí. Jsme dobrý. Tak jo, tak my se jdeme ještě občerstvit a... A? Takže rozlučka. Se svobodou, doslova. Takže rozlučka se svobodou, mějte se hezky a čau. Pa. Čau. Čau. Víš, co znamená čau? Nevím. Je to původně italský a znamená to čau jako otrok. Proč otrok? No, služebníček. Víš, jak se říká služebníček? Tak tohle znamená jakoby něco v tom smyslu. OK. To je celý. Taková notická. Taťka jde. Dneska si vzal kolo, tak je doma dřív. Kde jsou moje blatníky?